Okay. Tady s těma... Tady s těma domama, s těma dvouma, ty které ti dodělávám do září, ještě ten muzikál Carmen. A potom končej a hned se budou prodávat. V Evropě to prodám, takhle přijede, veme si ho, odjede. Tam jde o to, že my jsme před 3 měsíci jsem prodal do Číny 6 tigrů. Normál. Já to strašně to řekne, normální tigr. No, klasická barva, bengalský. Tak asi no. Nebílej, ne golden tabby. Klasická barva, no. Normální klasická barva, jo.